Halo? Kdo je tam? Tady je Sobota. Luděk Sobota. Nezavěšujte, klidně si můžeme pěkně popovídat. Já mám totiž volání za 1,50 za minutu. Představte si to, jenom za 1,50 do všech sítí. To si s váma klidně budu povídat, ani když vás vůbec neznám. Aspoň se trochu poznáme, no ne? Tady je Luděk Sobota, já vás zdravím na infolince Relax mobilu. Taky si jako já užíváte levného volání? No, konečně to k nám dorazilo, to jsme se načekali. Tak pěkně relaxujte a někdy zase zavolejte. Já jsem tady prakticky furt a teď... Halo? Kdo je tam? Tady je Sobota. Luděk Sobota. Nezavěšujte, klidně si můžeme pěkně popovídat. Já mám totiž volání za 1,50 za minutu. Představte si to, jenom za 1,50 do všech sítí. To si s váma klidně budu povídat, ani když vás vůbec neznám. Aspoň se trochu poznáme, no ne? A klidně vám pošlu i SMS-ku, protože víte co, ta je taky za 1,50. Já mám totiž nejlevnější volání od Relax mobilu. Platím jenom za to, co provolám a všechno mám pěkně pod kontrolou, protože co je doma, to se počítá.